Takže čus, mě jmenuje Hacker One a já vás vítám u tohoto dalšího videa z hry Call of Duty Advance. Počkat, tohoto není Call of Duty, jste blázni. Tohoto je Injustice Gods Among Us. Vlastně o co jde v Injustice? Jde vlastně o to, že Injustice je klasická hra jako Tekken, Street Fighter, Mortal Kombat a tak dále, akorát že z DC univerza. Máte tu super hrdiny jako Green Lantern se všema jeho schopnostma a že jich opravdu není málo. Pak tu máte Supermana se všema jeho skinama, oblekama a vlastnostma. Dále Batmana se všema jeho vymoženostma. A aby toho nebylo málo, tak tu máte pochopitelně i jejich záporáky, jako je Joker, Sinestro, General Zod, Lex Luthor a tak dále a tak dále. Prostě superhrdinové a superpadouši z DC univerza. S tady tím videem se vás chci zeptat, jestli byste chtěli videa z Injustice Gods Among Us. Napadla mě taková věc, že bychom udělali prostě takový turnaj. Já bych hrál na hard, třeba bych udělal prostě tabulku ve Photoshopu, kde bych dal třeba Flash versus Green Lantern, Superman versus Green Arrow a tak dále, prostě udělal skupiny a tak nějak bychom udělali sérii. Na konci té série by prostě bylo finále, třeba nám dám příklad Batman versus Superman. A prostě vy byste třeba hlasovali, kdo si myslíte, že vyhraje a tak dále, prostě. Určitě mi napište do komentářů, jestli byste stáli o takovou sérii nebo aspoň o nějaký další videa z hry Injustice Gods Among Us, a když už by to nebyl tak ten turnaj třeba, koho byste viděli rádi proti sobě, jestli třeba Batman a Superman. Budu to hrát na hard a na hard je to opravdu celkem hard, takže je to takový 50 na 50, jestli vyhraju nebo prohraju. Takže si myslím, že by to bylo takový vyrovnaný a že by vás to možná mohli bavit. Takže jenom tak nějak všechno k tomuhle videu. Já doufám, že se vám tady ten malý úryvek z Injustice líbil. Dejte vidět do komentářů svůj názor tady na tady to. Takže to je asi tak všechno z tohle videa. Takže se mějte krásně. Nezapomeňte dát like, všechny důležité informace máte v popisku videa, jako je Facebook fanpage, kde jsou videa dřív než na YouTube a tak dále. Zatím se mějte krásně, užívejte zbytek dne a čus.